Dobrý den, přátelé. Látky, materiály a technologie, které jsme zařadili do tohoto videa, se neřídí fyzikálními zákony. Existují jakoby těmto zákonům navzdory. Zpochybňují skutečnost již svou přítomností. Přitom všechny jsou opravdové a reálné. Ty nejneuvěřitelnější samozřejmě uvidíte ke konci tohoto videa. Začněme třeba u Europia, který je v periodické tabulce prvků zařazen do skupiny lantanoidů. Všechny prvky této skupiny zaujímají v tabulce specifické místo. Vyznačují se neobvyklými vlastnostmi, avšak europium budí dojem toho nejpodivnějšího. Především se tento prvek vyznačuje anomální chemickou aktivitou. Položíme-li jej do vody, okamžitě se v ní rozpustí, ale například hořet se europiu vůbec nechce. Podivně se chová také v ovzduší. Za pár dnů se přemění na oxidový prášek, který pod ultrafialovým světlem získá červený odstín. Díky tomu se využívá ve světelkujících luminofonních prášcích. Jeho částice se rovněž přidávají do luminiscenčních barev na eurobankovky a právě díky europiu máte na vašich obrazovkách a monitorech sítě červenou barvu. Dalším materiálem s absolutně unikátními vlastnostmi je pyrolitický grafit. Je tvořen množstvím vrstev grafenu. Avšak pyrolitický grafit má úplně jiné vlastnosti. Je silně diamagnetický. To znamená, že s mnohem větší silou než jakékoliv jiné materiály odpuzuje magnet. Nezáleží na tom, kterým pólem je k němu otočen. Například blok tvořený 9 magnety, navzájem spojených s určitou posloupností. Nad tímto blokem se vznáší deska z pyrolitického grafitu. Je samozřejmé, že levitačního účinku dosáhnete při nízké hmotnosti grafitu, ale pokud vezmeme větší magnet, tak stejného efektu dosáhnete i s těžším kusem grafitu. Pyrolitický grafit má ještě jednu unikátní vlastnost. Je nejlepším tepelným bodičem ze všech známých látek. Vezmeme-li desku do ruky a pokusíme-li se touto deskou rozříznout kousek ledu, led začne působením tepla rychle tát a rozdělí se na několik částí. A toto jsou hydrofoby, neboli hydrofobní materiály. Podívejte se na tento čtverec ze zelené tekutiny. Proč si udržuje svůj tvar? Proč kapalina nepronikne za neviditelné hranice? Je tomu tak proto, že na povrch kolem čtverce byl nanesen tento hydrofobní materiál. Pokud na něj dopadne kapka vody, prostě steče dolů. Jedná se o takzvaný lotosový efekt. Výzkumy prováděné pomocí atomového mikroskopu ukázaly, že tento hydrofobní nanoreliéf je téměř 100% shodný s povrchem lotosových listů, který v přírodě odpuzuje vodu dopadající na tento povrch. Skupina vědců z univerzity v Rochesteru se rozhodla vytvořit natolik kvalitní hydrofobní materiál, že kapky doslova odskakují od jeho povrchu. Zvláštnost této metody spočívá v tom, že vodu odpudivé vlastnosti materiál získá nikoli dodatečnou úpravou, nýbrž samotnou strukturou jeho povrchu. To znamená, že jeho účinky nepřestanou působit po určité době, jsou trvalé. Možnosti použití tohoto materiálu jsou neomezené. A nyní se podíváme na vodu, nikoli na obyčejnou, ale suchou. Samotný název může většině z nás připadat podivný. Již v 90. letech minulého století experti z firmy 3M objevili suchou vodu. Ta je dodnes známá pod obchodní značkou Novec. Vědci vynalezli látku nepodobající se ničemu z toho, s čím se lidé dosud setkávali. V současnosti existuje několik variací této látky s různou teplotou a hustotou. Nejznámější z nich je Novec 649 a 1230. Vyznačují se vysokou hustotou. Díky tomu je jejich hmotnost výrazně vyšší než u obyčejné vody. Další mimořádnou vlastností této kapaliny je nízká schopnost smáčet tkaniny a jakákoliv jiná vlákna. Bude zajímavé sledovat, co se stane, když upustíme ubrousek do obyčejné a do suché vody. V suché vodě prakticky nenamokne, zbytky vody po něm jednoduše stečou. Suchá voda má rovněž nízkou rozpouštěcí schopnost, odtud i její název. Suchá voda se používá také v systémech automatického hašení požárů. Další neobyčejnou látkou v našem seznamu je horký led. V podstatě se jedná o kapalinu, která stvrdne při sebemenším působení na ní. Horký led neboli oktan sodný pouhým dotekem mění své skupenství z kapalného na pevné v podobě krystalického ledu. Po celém povrchu se vytvářejí stejné obrazce jako v zimě na oknech v mrazivém počasí. Při stlačení se vytvoří krystalizační centrum, z něhož se molekulám řetězově předává informace o novém stavu. Tato látka se samozřejmě ledu pouze podobá. Na pohmat je dostatečně teplá a v praxi se používá k výrobě chemických ohřívačů.
Dalším v našem seznamu je jednostranné neprůstřelné sklo. Obyčejné neprůstřelné sklo už známe dlouho. Hlavní princip jeho fungování spočívá v zadržování projektilů a rázové vlny. Takové neprůstřelné sklo je ale k ničemu při bojových akcích, kdy je nutné se nejen bránit, ale také atakovat protivníka. Vždyť toto sklo nepropouští projektily z obou stran. Skupině vědců ze společnosti PAS se však podařilo tento problém vyřešit. Jednostranné neprůstřelné sklo, které představili, propouští projektily z jedné strany a z druhé strany je zadržuje. Toho se dosáhne díky nanesení speciální akrylové vrstvy. Samozřejmě nejdůležitější je, abyste si v rozhodující chvíli nepopletli strany. Nyní máte před sebou plyn, který je schopen udržet pevné předměty. Jde o fluorid sírový, neboli hexafluorid síry. Když jim naplníte uzavřenou nádobu, klesne ke dnu, protože je těžší než vzduch. A když na něj zhora umístíte nějaký menší předmět, například lodičku z folie, bez problému ji udrží na svém povrchu. Když plyn odčerpáte, loďka klesne ke dnu. Plyn má ještě jednu zvláštní vlastnost. Schopnost snižovat frekvenci jakéhokoliv zvuku procházejícího skrze něj. Když vdechnete menší množství fluoridu sírového, bude váš hlas znít jako hlas Dartha Vadera. You were not summoned here to grovel, Director Krennic. Další místo v našem žebříčku patří předmětu, který poutal pozornost už v dobách našich dávných předků. Keltský kámen. Tato věcička byla známá už starogermánským kmenům, Keltům. Odtud pochází i její název. Jedná se o hračku ve tvaru elipsy, která je sestrojena tak, že se může otáčet kolem své osy pouze na jednu stranu. Otáčet se na opačnou stranu keltskému kameni vůbec nechce. Zdá se, že tento kousek porušuje řadu fyzikálních zákonů, například zákon zachování momentu hybnosti. Hlavní tajemství keltského kamene spočívá v tom, že směr jeho geometrických os asymetrií se neshoduje se směrem os setrvačnosti, které procházejí středem hmoty. A nyní si představte, že hmota sama začne nabývat tvary, které si usmyslíte. Už dlouho známe 3D tisk, kdy podle zadaných parametrů vám z tiskárny vyjde to, co potřebujete. 4D tisk umožňuje vytvářet objekty, které sami mění svůj tvar nebo strukturu působením vody, vysoké teploty, světla nebo jiných faktorů. Co se stane s tenkým proužkem dřeva, když jej z jedné strany navlhčíme vodou? Začne se deformovat. Avšak tyto deformace jsou nepředvídatelné. Odborníci z laboratoře univerzity v Massachusetts se naučili předvídat deformaci materiálu. Přesněji řečeno, programovat ji. Dostaneme tedy programovatelnou hmotu. Vědci dodávají dřevní hmotě potřebný tvar tím, že materiál namočí v určitých místech. Výzkumní pracovníci nepracují pouze se dřevem. Je již připravena celá řada nejrůznějších programovatelných materiálů. A nyní vám představíme Gembek. Když se podíváte na tuto plastovou figurku, nikdy by vás nenapadlo, jaké má jedinečné vlastnosti. Její neobvyklý tvar a složení je výsledkem řešení jedinečné matematické úlohy. Dříve byli vědci přesvědčeni, že předmět takového tvaru prostě nelze vytvořit. Mnozí si určitě pamatují na dětskou balanční hračku, která se vždy vrací do původní polohy. Toho se dosáhne díky tomu, že v její dolní části je umístěna zátěž, zatímco její horní část je prázdná. Dva maďarští vědci, Gábor Domokos a Péter Varkonaj, si dali za cíl určit, zda je vůbec možné vytvořit takový homogenní předmět. A podařilo se jim to. Gembek je prvním trojrozměrným předmětem s vypouklým tělem na světě s jediným stabilním a jediným nestabilním rovnovážným bodem, neboli monostatickým objektem. Gembek se může nacházet v jednom jediném klidovém stavu. Když jej obrátíte, pootočíte, nakloníte, převrátíte vzhůru nohama, vždy se vrátí do původní polohy. Původně byla existence takového objektu dokázána teoreticky vyřešením velmi složité matematické rovnice. K jejímu vyřešení bylo zapotřebí 10 let a ohromné množství experimentů. Za vyřešení této úlohy i samotný model získali jeho tvůrci řadu cen. Dále bychom vám chtěli představit podchlazené rubidium. Vědcům se podařilo dosáhnout toho, že se atomy rubidia chovají jako látka se zápornou efektivní hmotností. To znamená, že dané atomy působením vnějších podmínek nesměřovaly na stranu vektoru tohoto působení. Všemožně se porušuje druhý Newtonův pohybový zákon. Pokud postrčíme nebo vrhneme podchlazené rubidium, bude se pohybovat opačným směrem, než je směr působení vynaložené síly. Během experimentu se chovali, jako by nalétávali na neviditelnou stěnu pokaždé, když se blížili k hranici oblasti s velmi malým objemem. Zápornou efektivní hmotností vědci nazývají například chování děr v polovodičích, s nímž se setká každý uživatel moderní elektroniky.
Vzhledem k tomu, že se atomy rubidia pohybovaly na opačnou stranu než vektor vynakládané síly, hromadné sdělovací prostředky na celém světě hovořily o vytvoření látky se zápornou hmotností. Vynechali přitom slovo efektivní. Představte si dvě hmoty umístěné vedle sebe. Záporná hmota je přitahována kladnou a kladná odpuzována zápornou hmotou. Z toho vyplývá, že na obě hmoty bude působit zrychlení stejné síly, čím však dochází k porušení třetího Newtonova zákona.